Podvečer, milé kolegyně, milí kolegové. Vítám vás jménem Národního pedagogického institutu na dnešním webináři Angličtina pro všechny. Ta Angličtina pro všechny je takový krásný název, ale my se dnes zaměříme na ty nejslabší děti. My se zaměříme na děti s poruchami učení, pozornosti, různými handicapy, sníženou inteligencí, prostě všechno, co tam patří, co ty dětičky dělá nejslabšími ve skupince. A já tady hnedka vám položím otázku, než se zase připojí ostatní. Co je mým cílem výuky? Představte si to dítko, kvůli kterému jste se dneska přihlásili, nebo tu skupinku, kvůli které jste se dneska přihlásili. A napište mi do chatu jednoduchou, kratoučkou odpověď, několik slov, jednu větu. Co je mým cílem? Co chci, aby můj žáček uměl, aby zvládnul? Samozřejmě každý z nás to bude mít trošku jinak. Někdo to dítko učí jeden rok, někdo dva, někdo celý první stupeň, někdo ho má od první až do deváté třídy, plus samozřejmě každé dítko je jiné. Ale mě by teď zajímalo, já už se jdu číst, co je vaším cílem. Tak jdeme na věc. Chci, aby se nebál domluvit s cizincem, Kamilo, to je výborný, krásný, aby byl schopen pohovořit o sobě a podobně. Ano, Hani, takové ty základní věci, výborně. Výborně, porozumět základním frázím slovní zásobě, super, aby si dokázal z cizině objednat zmrzlinu nebo cokoliv jiného. Ano, to je velmi oblíbené u rodičů, když si děti dokáží objednat zmrzlinu, anebo později i to cokoliv jiného. Já tam mi něco přeskočilo. Aby je angličtina bavila, nebáli si ji a zvládli základy, to je taky velmi důležité. Ano, když je nebude bavit, tak většinou ji zezvládnout. Mít radost učit se cizí jazyk a chtít si ji učit. Chci, aby se nebál domluvit. Aha, to už jsem tady měla, tak mi to tam přeskočilo. Chci, aby se nebál jazyka, aby se nebál a mluvil, aby se žáci rozmluvili, mluvit nestydět se výborně, aby zvládnul předat informaci v AI a aby tu informaci uměl přijmout a pochopit. Výborně, základní komunikativní dovednosti, aby se domluvil, byl schopen zeptat se na základní věci, krása, celkový zájem. Aby byl i slabý žák k výuce motivován a zažíval pocit úspěchu. Ano, ten pocit úspěchu je velmi důležitý pro nás, pro všechny. A zvláště pro slabší žáky, aby se nebál mluvit, bez strachu, aby ho to bavilo. Výborně, krásně se nám to opakuje. Aby nebyl ve stresu, ano, z cizího jazyka, nebál se domluvit, zeptat se na cestu. To je taky krásný, aby nebyl ve stresu, to je taky důležitý. A chci se zvládnout alespoň základní informace o sobě předat, také jim rozumět. Nebál mluvit, to je krásný, jak se to opakuje. Nebál mluvit, i když dělá chyby, ano, i když dělá chyby, aby měl angličtinu rád. Motivace, rozvíjet se, rozuměl základním zkoušel mluvit. Nemít ostych mluvit cizím jazykem jako starší populace. Ano, Jano, a nejenom ta starší populace, bohužel i ode mě mladší se mi přiznávají, že se stydí mluvit, bojí se, že udělají chyby, aby byl aktivní, hodina ho bavila, výborně, bavila. Tak se nám to krásně opakuje, aby se domluvili, aby ho to bavilo, krásně. Já se ještě přečtu potom, vyhledat, interpretovat, pohořovit osoby, výborně, jo, krásná. Krása, krása, krása. Tak je vidět, že ať máme určitě ty situace každá nebo každý jinak, tak je pravda, že se nám to všechno takhle krásně spojuje a jde tam o ten strach a o to, aby se děti nebály mluvit i s chybami. Výborně, děkuju moc krát. Děkuju moc krát. Bez ostychu, super, tak krásný. Přesně ano, přesně to jsem očekávala, takže jdeme na věc, jak to vypadá dál a co je pro nás podstatného a podívejte se, co mám já mám napsané v podstatě to, co jste měli vy. Motivace. Většinou u těch menších dětí je to, baví mě to, aby mě to bavilo, když je to nebude bavit, no tak to stejně nebudou vnímat, budou koukat z okna, budou úplně v jiném světě a my si tam můžeme dělat úplně, co chceme, když ho to nebaví,
tak tam není. A když tam není, tak se nemůže nic naučit. U těch starších dětí tam může trošičku zafungovat. Proč se učím? Mohou zafungovat rodiče, když třeba mě i dítko menší přišlo, já se chci naučit anglicky, protože mám sestru v Anglii a chci, abych se domluvila. Bezva. Ale může to být, že někdo chce, někdo mu řekne, hele, ať uděláš, co uděláš, když budeš umět dobře anglicky, tak můžeš zažádat a můžeš pracovat v cizině. Pro někoho je to i jenom, hele, na internetu většina her je v angličtině. Jo, ta motivace může být jiná, ale může tam být. To je většinou už u těch trošičku starších, ty malé děti, hlavně když je to baví. Druhá sebejistota, to je to nebát se mluvit, být si jistý právě i s těmi chybami, což už je ta další věc, chyby, nebát se dělat chyby, to je takové spojené. A tady u té sebejistoty bych ještě tady doplnila tu spontánnost. Ta spontánnost je důležitá v tom, že my můžeme mít dítě celkem jisté, když si povídá ve třídě. Když je to něco, co opakuje, je to takové to kolečko, kdy si všichni povídáme, ale je to takové to nacvičené. Ty rituálky jsou velmi důležité, aby ty děti třeba, velmi často učitelé mají rituály, že začínají hodinu tím, že se ptají otázky, děti odpovídají. A to je v pořádku, potřebují si to procvičit, potřebují se k tomu vracet. Ale ta spontánnost je právě v tom, že to dítě dokáže nám něco říct samo o sobě. I kdyby to byla jednoduchá věc, třeba me too, to je zrovna taková kratoučká frázička, kterou velmi ráda děti naučím, protože ať děláme, co děláme, tak děti chtějí, je já taky, nebo já mám taky doma pejska, nebo já mám taky ráda žlutou barvu. A když řeknu me too, což je velice jednoduché pro děti si zapamatovat, tak vlastně velmi rychle nám z toho začíná taková hodně jednoduchá anglická konverzace, protože někdo něco řekne a jiný na to reaguje me too. Takže na tu spontánnost nezapomínejme a dávejme ji do té hodiny, aby ty děti neměly jenom naučené ty fráze, ale aby byly vystavovány tomu, že se jich na něco zeptáme a oni se nám snaží jakoby velmi jednoduchým způsobem nějakým reagovat v angličtině. Teď třeba to je takováhle kratičká fráze. No a chyby. Nebát se dělat chyby, je lepší mluvit s chybami, než nemluvit vůbec. Takže to, je to samozřejmě těžké pro ty děti, protože samozřejmě jo, dvě chyby, trojka, takže vždycky ty děti mají takový ten pocit, no ale já nechci mít chyby, protože nechci mít takovou známku. Ale u toho mluvení, což mi přijde absolutní základ, klidně ať raději mluví s chybami. A my se pak na to hodnocení a těch chyb a určitě podíváme. Tak kdo mě zná, kdo chodí na mé semináře, tak tuhle Dalaiovu pyramidu učení už viděl. Já ji dneska jenom tak jako prolítnu. Já jsem zvažovala, jestli ji sem dát, ale ano. Možná ji znáte. Co máme tendenci si pamatovat s dvoutýdenním odstupem a nás zajímá tahle ta čára uprostřed. Tahle ta čára odděluje ty dolní, ty hezčí čísla, 70-90% od těch horních, které začínají 10, 20, 30 až 50. A my samozřejmě všichni chceme ty dolní, že jo? Aby se ty děti zapamatovaly co nejvíc. No a tady to máme, jak toho dosáhnout. V té horní části jsou děti pasivní. Dívejte se, 20% of what we hear. To znamená, že když paní učitelka na ně mluví, děláme frontální výuku, to dítě, pokud poslouchá, prosím vás, protože ono taky může odběhnout a už neposlouchat vůbec, tak si pamatuje 20%, což je teda hodně málo. A když si ještě pak vezmu, že někteří učitelé do toho hodí na půl češtinu, tak vlastně to dítě má opravdu jenom 10%. Takže, abychom měli to hezčí, to je aktiv, a tady už vidím, my potřebujeme, aby ty děti mluvily 70% of what we say, anebo 90% of what we say and do. To znamená, jakákoliv mluva, která je doprovázená pohybem. My cvičíme, máme písničky, říkanky s nějakým doprovodem, což velmi pěkně taky u slabších žáků rezonuje. My můžeme dělat třeba vaření, vyrábění, malování. U slabších dětí je úžasné, že vy třeba, já s dětmi velmi ráda vyrábím, teď budou Vánoce, nějaké, ani ne přáníčko, ale třeba dáreček, malinkatý dáreček, nějakou ozdobu, kterou mohou dát babičce, mamince, děti velmi rádi vyrábí dárečky a oni musí ale poslouchat, to je výhoda prvostupní děti, oni musí poslouchat, jak se to dělá. Jim ukážete něco, oni nevědí,
jak jsem vyrobila sněhuláčka na špejli. Ne. Deváťák se na to podívá a vyrobí vám ho a vůbec vás nepotřebuje a nebude vás poslouchat. Ale menší žáci vás budou poslouchat krok po kroku. Takže třeba takové vyrábění úžasné, jo? My o tom mluvíme, oni poslouchají a pak ještě vždycky je tak jako postrkuju, aby to opakovali po mně. Takže tady to nám ukazuje, aby děti co nejvíce mluvili, aby u toho se hýbali, protože třeba čtení, jak vidíte nahoře, je jenom 10%. Není moc, když se to vezmete. No, a takže určitě aktivní. A první věc, kterou doporučuji pro slabé žáčky, je vizuální opora. V češtině bychom tomu říkali takové berličky, které tomu dítěti dáme. A v angličtině to nejsou berličky, je to celé lešení, neboli scaffolding. To je opravdu termín, který se v lingvistice používá, scaffolding. A je to ta vizuální opora, která nám zajistí to, že to dítě nám řekne věc správně, protože si ji v podstatě přečte, anebo když se učí číst, tak jako jenom odhadne. Jak to používat? Doporučuji plakáty ve třídě, krásně fungují. Věty, které nejčastěji zazní ve třídě od žáku. Takže my co nejdříve chceme, aby u nás ve třídě zazněla angličtina. Já jako učitelka mluvím na děti anglicky, ale samozřejmě, když s angličtinou začínáme, děti na mě mluví česky. Velmi rychle se naučí moje fráze, takové ty pravidelné, které se opakují každou hodinu. Open your books, look at me, repeat after me, go and sit on the carpet, třeba take off your slippers a podobně. To se naučí velmi dobře je to doprovodit vždycky nějakým pohybem, takže některé ty slabší děti se to naučí přes ten pohyb, takže oni chápou ten pohyb a v podstatě ta věta jim dojde později. Si tam, než se to jakoby sedne, než si na ní zvyknou, tak šikovnější děti rychlejší už je umí a tyhle ti žáčci teprve postupně přes ten pohyb se ji naučí. A já vám teď ukážu takovou ukázku některých piktogramů, to jsme vyráběli s kolegyněmi na letní škole. To jsou ty věty, které žáci na mě mluví pravidelně. A to je taková ta věta. Můžu na záchod? Já jsem si zapomněl doma domácí úkol. Já nemám pastelku. Omlouvám se. Takže my jsme začali dělat takovéhle krásné piktogramy. Mohou je vyrobit i děti. Samozřejmě hnedka poznáte, o co se jedná. Tady je to třeba can I borrow? Samozřejmě doplní si co? Sorry, I forgot. Nebo tady třeba I don't understand. To je taky důležité. Ty děti to budou říkat pravidelně, jak to říkají v angličtině. Tady je třeba ukázka please něco. Jo? Can I borrow something? Please help me. A tady mám ještě, tohle je třeba krásná. Please help. A samozřejmě vy si to můžete udělat, jak chcete. Tady mám třeba ještě takovýhle, can I borrow, jo? A děti si doplní. Takže může to vyrobit paní učitelka, může to nakreslit paní učitelka a děti to vybarvit. No a k čemu to je? Děláme se takovéhle piktogramy k větám, které nejčastěji slyším ve hodině česky. Ve vaší třídě to mohou být třeba jiné. Já nevím, třeba buď sticha, jo, někdo třeba pořád povídá. K tomu napíšeme frázi v angličtině nejlépe velkým tiskacím písmenem nebo tak, co jsou děti opravdu zvyklá, aby na tím nemuseli přemýšlet. A uděláme plakát a tyhle ty věty tam dáme, můžeme je nalepit, můžeme to tam dát na magnetky, aby se mohly některé věty potom už dát pryč a přidat tam nové. Co se stane, dítě potřebuje třeba na záchod nebo něco zapomnělo, když ještě to neumí a neumí číst anglicky, protože samozřejmě tohle od první třídy, ukáže na tu frázi. Ukáže na tu frázi, já mu ji přečtu, ono to zopakuje a třeba odejde na záchod. Po čase ty děti začnou, protože to slyší několikrát v hodině, tak začnou rychlejší to chytat a začnou ji říkat sami a ty pomalejší, ty slabší žáčci po určité době taky. Co je výhoda na těchto větách? Třeba právě, to je taková finta moje, tady na to, když nemá. já svým žáčkům nedovoluju,
aby si půjčovali věci od kamarádů. Znáte to, nemám gumu, nemám žlutou pastelku, nemám nůžky, nemám lepidlo. Protože nejčastěji si právě zapomínají ti, co jsou třeba ještě i pomalejší, jakoby tempem, a pak čekají na kamaráda, než dokreslí žlutou pastelkou. My už to všichni máme, on teprve začíná a najednou jsou ty děti ve větším a větším stresu. Takže já mám slíbeno a děti vidí, když se něco zapomenou, přijdou za mnou. Monika, can I borrow? No, a maximálně musíme dát dohromady, co ze začátku, když ještě třeba neumí. Takže to je jedno z prvních témat, které děláme, aby uměli pojmenovat všechno, co mají v penále. Monika, can I borrow scissors? Monika, can I borrow pencil? Blue stick. A co je dobré na tom, že v podstatě ty nejslabší žáci umějí tu větu první, protože to používají každou hodinu, někde i několikrát. Ale co je to dobré, že to je jedna už z vět, které žáci začnou říkat spontánně, pravidelně, bez toho, aniž by se už potom nad tím zamysleli, ale už vlastně říkají otázku, can I borrow, nebo help me please, can I go to the toilet, sorry, I forgot. To jsou takové věty, které já mám. Takže tohle to doporučuju. Proč to vlastně je? Neozývá se mi hodina čeština, protože mi ukážou na tu frázi, než to umí, pak už to začnou číst. Pro mě je vždycky lepší, aby to dítě to řeklo správně, nebo zopakovalo raději po mně správně, než aby to pořád motalo. Po každé to řekli jinak, po každé to vyslovovali jinak. Protože zvláště ty slabší děti potřebují co nejvíce slyšet a potom po čase vidět, když začnou číst tu správnou variantu. Ten mozeček opravdu potřebuje mít to pořád tak, jak to má být, a ne tak jednou tak, já to řeknu dobře, pak to někdo poplete, někdo to poplete úplně jinak, takže oni vlastně slyší 8 variant a tu správnou třeba jenom 3. Takže určitě na tohle je to dobré a samozřejmě tam nemusí být jenom tyhle plakáty, může tam být třeba slovní zásoba. Já jsem to kdysi viděla jako monster, udělali si krásnou příšerku zase s dětmi dohromady a ta příšerka měla obrovskou pusinku, otevřenou, tak jako smějící se. A když byla nová slovní zásoba, tak se tam dávaly nejprve obrázky, časem potom slova už napsaná. Jak ty děti si je pamatovali, tak se dala do bříška, měl to obrovské břicho, a když už všichni děti věděli, o co se jedná, tak se dala pryč. Takže ty děti si vždycky mohly podívat na tu vizuální oporu, mohly si vyzkoušet, věděli, co jim ještě nejde, a potom to šlo pryč. Ale to dítě, které to ještě nevědělo, mohlo se vždycky podívat, když to bylo psaná forma, jak se to píše, mohlo to opsat. Je lepší, když to opíšou správně, než když to napíšou špatně a oni si to fixují zase. Jednou to mají tak a nefixují si tu správnou variantu. Může to být příšerka, může to být cokoliv, to si určitě můžete vymyslet něco jiného, ale ta slovní zásoba není špatná. Vždycky víme nějaké slovo, které je takový kámen úrazu, které víme, že nám trvá hodně dlouho, než se vlastně děti ho naučí. Takže to tam třeba zůstane, už tam máme další slovní zásobu. A to jedno slovíčko tam třeba zůstane měsíc, dva, vůbec není problém. Ať tam je, ať ho děti radši napíšou správně. A to samé mohou být jiné věty. Budeme tvořit otázky, tak můžeme mít plakátek s otázkami. Vždycky to ale prosím vás dejte jako s obrázkem, barevně odlišit, aby ty děti, aby to pro ně bylo zajímavé, ale aby to dítě, které hledá tu otázku, mělo pomocníčka, jak ji hledat. Aby nečetlo, a teď, a která otázka byla ta, kterou potřebují. Proto my tam máme ten piktogram. Jo, takže když tam budete mít třeba otázky typu can I, tak tam můžete mít pod tím, já nevím, sport nějaký nakreslený piktogram, nebo hudební nástroj, nebo malování, jo, jestli umím. Pak tam můžete mít třeba do you like, tak tam můžete mít třeba jídlo, protože nejčastěji to mají děti spojené s jídlem. Prostě nějakým způsobem to odlišit, aby ten žáček se v tom na první pohled orientoval. Tak, jdeme dál. Takže ta slovní zásoba, celé věty nebo gramatická spojení. No, to je ta vizuální opora, která nám toho pomáhá. A tady máme ještě otevřený sešit. Otevřený sešit
To spousta učitelů řekne, jo, jasně, mají to napsané i třeba z pedagogicko-psychologické poradny, že potřebují nějakou oporu. Známe to od žáčků třeba z první třídy, že mají tu abecedu před sebou nebo cokoliv jiného. Takže to známe všichni, ale co takhle otevřený sešit při testu? Je to problém? A to je samozřejmě, proč ten test děláme? Děláme ho proto, abychom zjistili, co to dítě umí, nebo ho děláme proto, abychom ho jakoby načapali. A my tady můžeme říct, no ale když budeme to otevřený sešit, tak vlastně to stejně neumí, tak to jenom opíše. No, ale když to dítě mi to napíše úplně špatně, tak mi to je vlastně úplně ničený. Když mi to opíše, tak stejně většinou tam bude víc vět a on s tím musí pracovat. Jo? Takže třeba musí napsat pravdivě 10 vět, jestli třeba má I have got nebo I haven't got a má 10 slovíček, které tam má připravené a on musí popravdě napsat, co má a co nemá. On s tím musí pracovat, on musí opravdu napsat, co má, co nemá. A tam se to většinou i tak ukáže, že zapomenou, popletou, napíší to úplně jinak. Takže zase pro mě je důležitější, aby měli co největší jistotu. Pokud to dítě na to nemá, tak to stejně nemá šanci napsat. Takže zvažte i tuhle variantu s tím, že jak ty děti stárnou, tak většinou některé ty, já nevím, třeba dyslexie, dysgrafie, oni u některých zase u 50% dětí začnou vymizet, nebo ten mozek si najde tu objížďku, jak fungovat, jak to pospojovat. A my pak můžeme i od tohle otevřeného sešitu ustupovat, nebo říct třeba jednou si otevřeš sešit za písemku, jo, aby to dítě už si začalo zvykat, až vlastně od toho úplně odejdeme. Ale tohle je to scaffolding, tohle je ta podpora, kdy my ze začátku dětem opravdu pomůžeme, aby to zvládli. Potom to lešení jakoby budeme pomaličku dávat dolů, aby to začali dělat sami. Tak. Čas. Děti potřebují čas. Potřebujeme čas, aby si to sedlo. Určitě víte, o čem mluvím. Když jsme se učili angličtinu, třeba my, něco jsme se naučili, pochopili, ale nepoužívali. Motalo se to jednou dobře, jednou špatně. Pak nám to začalo docházet, aha, tady jsem to měl použít a nepoužil, jsou to takové ty podmínkové věty, předminulý, předpřítomný čas. A až po čase nám některé věci začaly docházet. A až po čase najednou se to začalo jakoby zrychlovat ta reakce na to, teď jsem to řekl špatně a mám šanci si to ještě opravit, až po to, kdy to najednou začnu používat úplně sebevědomě. Čím slabší žáček, tím delší čas potřebuje. Ale co mám vyzkoušené, že ty děti to mohou zvládnout. Já jsem měla studentíka zdravého klučinu, který byl ale tak tvrdý na ty jazyky, že prostě i když všechno ostatní mu šlo, tak s angličtinou v podstatě bojoval, aby nedostal 4. A my jsme si trénovali otázky a odpovědi s různými slovesy a s tím, že měli odpovědět na ní otázka, odpověď klad, odpověď zápor, ale potom i třetí osoba. Jakoby říct klad i zápor, co kdo umí, co kdo neumí, co kdo má, co kdo nemá. Ti nejšikovnější děti, tak jak jsem to vysvětlovala, tak jak jsme se to učili, to jenom pobrali, krásně to použili. Většina dětí během jednoho roku se to naučila, bylo to 5 sloves, a zvládali to. Tenhle ten chlapeček prostě ne. Nešlo to, zvládl otázku, pak zvládl klad, nezvládl ani ten zápor, třetí osoba vůbec. Během druhého roku, protože jsme dělali tu samou aktivitu, si to sedlo a on krásně zvládal. Ty děti to zvládnou, ale potřebují extra čas. Jo? Potřebují čas, tady to už jsme si říkali, aby ten žák slyšel anebo později přečetl tu správnou variantu co nejvícekrát. Tož samozřejmě u cizího jazyka je těžké, protože tady nikde ty nápisy nemáme, tady nikde málo kdo si přijde domů, pustí si, já nevím, BBC nebo televizi, aby tam běžela ta angličtina. Takže my potřebujeme jim tu správnou variantu jakoby zařídit právě během té hodiny. Takže kde ten čas vzít? Máme 10 měsíců. Propojení s dalšími gramatickými a jazykovými jevy. Jak to funguje? Co to znamená?
Podívám se na to, co ten rok mám naučit. Podívám se, tady mám témata. Pod tím mám gramatické jevy, jazykové jevy, jestli mám tvořit otázky, odpovědi, zápory, prostě to, co se vlastně potřebuji naučit. Začnu hledat, jak by se to dalo spojit. Protože většinou každé téma, které mám, se propojuje logicky s něčím. A ta logika je taková, já tady mám třeba oblečení, se dneska vybrala jako téma oblečení, tak když mám oblečení, tak samozřejmě všechno se dá počítat a u všeho se dá říkat, jaká je to barva. No ale co dál? A samozřejmě, co mám na sobě? Takže I am wearing a už tady máme průběhový čas. A já vám tady teď pustím písničku, protože my, když propojíme ty věci dohromady, tak nám najednou nemáme o to víc věcí najednou, jako kdyby se nám ta témata zmenšila, jako kdyby se nám těch věcí, co máme naučit, zhlukly a je toho jakoby méně, protože je propojujeme a procvičujeme víc a víc. Já vám pustím teď písničku, která se jmenuje Who is wearing yellow today? Věřím, že někteří z vás ji znáte, je známá písnička. A já vám ale potom pustím, nebo budu muset asi zaspívat i kousek, jak se dá písnička krásně změnit. Tak, já pustím jenom kousek, je to rychlé, samozřejmě my to zpíváme daleko pomalej. Who is wearing yellow today, yellow today, yellow today? Who is wearing yellow today, yellow today? Who is wearing red today, red today, red today? Who is wearing red today, red today? Wearing green today, green today, green today. Who is wearing green today, green today? Takže jste slyšeli, jednoduchá písnička. My jsme si to trošku předělali. Naučím ji takhle s barvičkama, ale učíme ji. Who is wearing yellow today? Pomalinku. Who is wearing yellow today? Yellow today, yellow today. Who is wearing yellow today? Hu, hu, hu. Děti hned hledají a ten, kdo má žlutou, se postaví a zpívá. I am wearing yellow today, yellow today, yellow today. I am wearing yellow today, me, me, me. A zase si sedá. Takže se to děti naučí, barvičky znají, není problém. No a pak tam dáme jenom to oblečení. Who is wearing t-shirt today, t-shirt today, t-shirt today? Who is wearing t-shirt today? Who, who, who? Co je super, děti krásně přejdou přes barvičky na to oblečení a vy tu písničku, když si jednou týdně zaspíváte, tak vlastně začnete dělat oblečení. A vy třeba máte oblečení učit v únoru, ale vy, když písničku jednou týdně, pak třeba jednou za 14 dní zpíváte, tak když k tomu oblečení dojdete, tak ty děti už ho umí. A ten čas jsme tam dostali. A to je ten chytá. Já většinou se snažím najít písničku, říkánku, krátkou aktivitu, nějakou něco hravého, abych co nejvíce věcí seznámila, nebo jakoby nabídla těm dětem, aby je měli možnost slyšet, vidět, ještě v průběhu, já vždycky říkám, do konce listopadu, protože teď už začnou Vánoce. Takže jakoby do Vánoc a právě v těchto zvukách, aby to nebylo, že teď ukazujeme oblečení, teď ukazujeme tohle a teď děláme průběhový čas, ale dávat to dohromady. A když nevíte, tak si řekněte, dobře, mám tohle téma, kdy já jsem naposledy nebo o tom mluvila, v jakém to bylo kontextu, protože něco nás napadne jednoduše a právě něco si třeba řekneme, zvířátka, mám rád, nemám rád, bojím se, nebojím se, chtěl bych mít doma, nechtěl bych mít doma, co kde žije, na jakém kontinentě, co má, co jí, co má rádo, co umí, jaké pohyby a vlastně už to spojovat dohromady s těmi dalšími věcmi. Takže to je to, co těm dětem a co nám má pomoci. Tak, prezentace tady, teď jsem tady zakoukala. Takže určitě něco takového si vždycky najít a dát to do té výuky. Jo, dát to do té výuky, aby nám to zhluklo. Takže tohle je třeba písnička, protože když to bude písnička, dětem vůbec nepřijde divné, že si ji zpíváte celý rok, ze začátku častěji, pak trošku méně, aby se jakoby neokoukala, aby to nepřestalo bavit.
Tady pak máme takové věci, když jsme u toho oblečení, třeba at home I have got. Velmi ráda jsem dělala i třeba v online výuce. Dělám to velmi ráda, když učím, když chci, aby děti natrénovaly číslovky, jak se píšou vyložené číslovky od desítky nahoru, protože do desítky se píšou velmi často. Dám jim, seznámíme je třeba s tím oblečením a dostanou, já nevím, máte třeba 10 slovíček a děti mají napsat at home, I have got, přijít domů a za domácí úkol spočítat, kolik mají t-shirts, boots, trousers, caps, hats, jackets, co vy si vyberete, co je to vaše. Nebojte se u slabších žáčků dát jim míň, dát třeba ty mi najdi 5, jako minimum 5. A někdo zase, you have to do 10, jo? A dáme třeba dětem, že minimum musí být 7 a ať si vyberou. A už máte celou větu a zase, aby měli napsáno at home I have got a opisovali tu větu a připisovali tam to svoje. Děti tohle strašně baví. Tak jako nás baví povídat si o sobě, tak je baví povídat si, číst si, psát si o sobě. Takže oni to přinesou a místo toho, aby třeba takový ten rozšířený systém slovíčka, tyhle slovíčka doma opíšete třikrát a napíšete třeba překlad, ne, nebo nakreslíte ho, ne. Napíšou ty věty, ale oni je píšou rádi, protože oni vám chtějí říct, kolik mají triček, oni vám chtějí říct, kolik mají holky, kolik mají bod, ty mají víc bod než já. Takže to je taková zábava pro ně. A pak samozřejmě, kdo má kolik triček a botiček a šatiček a samozřejmě kluci se naučí I have got no dresses, jo, nebo no skirts, aby se taky naučili. A pak ve třídě se ptáme, kdo má víc, kdo má míň. Děláme si legraci, jak to, že tady František nemá žádnou sukínku a podobně. To vždycky to vrátit ještě zpátky. To samé je My Favorite T-shirt. To byl taky takový úkol. Já jsem natočila krátké video, kde jsem jim ukázala, že mám 10 triček, spočítala jsem je a na sebe jsem si oblékla My Favorite T-shirt. A chtěla jsem po dětech, aby mi také jedna skupinka poslali kratoučké video. Hello, I have got 15 T-shirts and this is my favorite T-shirt. Bye bye. Na 15 sekund, ani ne. A nebo fotografii vyfocenou a napsánu, jo? Takže buď to je to mluvená nebo psaná angličtina. A měli to jako takový malinký projektík. Je to jednoduchá angličtina, ale my děti kolikrát vlastně začneme s těmi projekty a s těmi prezentacemi, až když ty děti jsou velký a najednou mají už dělat třeba celý odstavec. Pojďme začít už takhle brzoučko, protože ty děti na to mají, dají dohromady dvě věty, když mají tu oporu ve mně, vidí to, já jsem to udělala sama. Pokud máte introverta nebo někoho, nebojte se, aby to dítě třeba můžete mu slíbit, dobře, já to nikomu neukážu, podívám se na to jenom já. Jo? Můžete využít třeba i paní asistentku, když někdo řekne, já nevím, jak to dělat, dneska většinou děti jsou lepší než my, tak aby jim třeba pomohla s natočením. Jo, může to být domácí úkol, můžeme tomu obětovat třeba část hodiny. Tak a tady máme poslední, ten nám to tam nějak neukazuje. Tak, aha, to ne, to jsme se přeskutili. I would like, to je zase pro trošku větší děti, co by chtěli třeba. I would like to buy. Jo, může to být něco takového. Trošku je nechat zasnít, trošku je nechat, co by chtěli. Můžou si to vymyslet, můžou si to nakreslit, můžou si to nakreslit na počítači, vyfotit někde, co by si chtěli koupit. A už tam propojujeme třeba I would like nebo my favorite t-shirt a podobně. Další věc, na co je potřeba se zaměřit, je praktičnost. Když můžete, využívejte reálné předměty. Pro děti je to daleko jednodušší, když vidí reálný předmět nebo fotografie. U toho oblečení až takový problém není, ale třeba takové ovoce, je to mandarinka, nektarinka, meruňka, broskev, to jsou věci, které se velmi špatně odhadují. Takže reálné předměty jsou úplně nejlepší, to dítě přesně vidí, co máte v ruce. Samozřejmě, jak já vždycky říkám, živou krávu si do třídy nevezmu, takže fotografie jsou
je fajn. No a potom s nima můžeme dělat takové věci, jako je třeba tady. This is my backpack. Yes? What's in the backpack? Let's see. A děti hádají. Ooh, what is this? Ooh, what is it? A už se děti volají. Sweatshirt, t-shirt, trousers, jo? A pomaličku. Když neumí, tak třeba zavolají kalhoty. A já počkám a buď to někdo řekne, nebo řekne trousers, trousers. On to řekne zase, takže nemusí umět všechno perfektně, až já vyndám trousers, yes. Do you think they are boys trousers or girls trousers? Děti hádají. Já mám takhle celou takovou sestavičku, mám i plavečky, botičky, tady to je taky taková, what is this? Sok, není to sok. Tights, jo, girls tights. A už děláme přivlastňovací způsob. Do toho můžou ty děti vždycky, jestli to mají na sobě, klidně si zaspívat písničku. A rozdělujeme oblečení na holčičí a klučičí. To mají hrozně rádi. Jo, small jacket. Tak, krásně na to reagují. Je to krásné pro cvičování. Buď slovní zásoby. Nebo můžete mít velké oblečení, které vytahujeme. Obrovské, to je pak fajn. Mít velkého manžela. A když to vytáhneme, tak to pokládáme a pak to put on socks. A když si představíte, že vezmete manželovi 45 a máte prvňáčky, tak je mají až nad kolena. Put on the dress, nebo the skirt, tak vezmu moje minišaty, mají až na zem. Take it off, put it back in the bag a už krásně dělají pokyny. Put on, take off. Jo, takže i tohle to se dá krásně využít. Takže prakticky co nejvíc. Témata vždycky stahujeme zpět na sebe. Když máme něco v učebnici nebo v sešitě, popiš, co má tahle ta postavička na sobě, je daleko zajímavější pro děti, když popisují oblečení spolužáka. Zase je dobrý mít mustr napsaný na tabuli, aby ten nejslabší žáček to dokázal podle toho napsat nebo podle toho říct. A pak děti hádají. Hádanky mají hrozně rádi. Koho popisuje Anička, koho popisuje Helenka, takže si můžou losovat nebo můžou koho chtějí. Vždycky, když je to reálné nebo stažené přímo na tu situaci, na ty děti, tak je to baví víc. Slovní zásoba méně znamená více. Osekávejte. To dítě nemá šanci si zapamatovat novou a novou a novou a novou slovní zásobu. Dejte si vždycky tohle. Opravdu chce, aby to dítě umělo, to bude potřeba a vyberte třeba 5 slovíček. Jo, a ten zbytek nechte, aby to umělo jenom pasivně. Stejně nemají ty děti šanci si to zapamatovat. Takže tady na to určitě méně znamená více a spíš, aby s tím právě pracovali v rámci gramatických a jazykových jevů. Tak, doporučuji práce ve skupinkách. Menší skupinky jsou hodnější pro introverty, ale i ty slabší děti jsou někdy zaraženější. Takže když uděláme třeba skupinku, když mám 20 dětí ve třídě, a chci si s nima popovídat, tak už u 3., 4., 5., 6. dítěte ty už ostatní spí, neposlouchají, nebaví je to. Když si vezmu a z té jedné třídy jakoby udělala malotřídku, představila si, že tady mám opravdu děti třeba ze 2 tříd nebo ze 3 a rozdělila si je na skupinky, tak s těmi dětmi budu dělat úplně to samé, co bych dělala, jenom si budem točit. Tady je velká výhoda, když máte asistenta, můžu vám s tím pomoct. Ale chci si s nima popovídat, máme práci třeba v sešitě nebo v pracovním místě a mám třeba pro ně hru. Ta hra nebo ty karty nebo něco zábavného je dobrá právě ta třetí skupinka, protože je to motivace, aby děti zvládly pracovat potišeji. Takže oni, když jim řekneme na začátku hodiny, jestli si chtějí zahrát hru, dobře, ale musíme to zvládnout v těch skupinkách. Takže já, když budu mít menší skupinku a budu tam mít ty nejpomalejší třeba zvlášť, budu třeba na tuhletu hodinu si je rozdělím opravdu podle těch úrovní, ty nejrychlejší, ty střední a ty nejpomalejší, tak s těmi nejrychlejšími já zvládnu ještě daleko víc. S těmi prostředními zvládnu to, co bych chtěla. A s těmi nejslabšími já můžu zpomalit to tempo, můžu jet opravdu jenom základ, ještě se vrátit k něčemu zpátky. A ty děti se uklidní, nestydí se tolik, protože vycítí, že tam jsou mezi svými a daleko lépe pracují. Takže nebojte se toho. Každá skupinka potom
Když je budu mít takhle rozdělenou na jinou úroveň, můžu mít jinou úroveň i pracovních listů. Může mít tyhle ty slabší děti, můžou mít kratší věty a ty šikovnější naopak delší. A přitom třeba dělají v podstatě to samé. Jedni mají napsaný text, jak jde přímo za sebou celý odstavec, jedni mají větičky přímo pod sebou, pořád dokola, takže se i lépe to čte. No a nebo to mají trošičku zkrácené. Jo? Nebojte se toho, krásně to funguje i u nejstarších dětí. A v podstatě ty děti si jakoby zvyknou na to, já mám něco jiného, ale oni jsou rádi, že mají třeba to těžší. Oni jsou na to pyšní, že zvládnou ten těžší pracovní list. Je to třídění do skupin. Pokud vám je jedno, jak se rozstřídí, můžete si dát pexeso, tematicky zaměřené, každé dítě si neví, co vezme, ale veme si něco a hledá si svého partnera. Takže hledá třeba svoji dvojici. Tak třeba řekne, I have got trousers. A ten druhý řekne, I have got a jacket. A jdou dál. Jo, a nebo to může být samozřejmě daleko těžší, že se dítě ptá, what have you got, nebo popisuje, co má na tom obrázku a podobně. A není to ale o tom, že by přímo řekli, ale musí popsat, co tam je, ale neříct to. Takže i to třídění do skupin může být jakoby zajímavé. Tak, o sloupnost nám jde během toho prvního stupně, dokud máme audio-orální výuku s těmi dětmi, tak v podstatě ty rozdíly kolikrát nemusí být ještě tak citelné, jako když začneme číst a psát. Takže ten audio-orální, na tu audio-orální výuku se snažíme dělat co nejdále. To samozřejmě neznamená, že budeme až do páté třídy jenom mluvit, to ne. Ale pokusíme se jet tak, jak bychom měli. Nejprve děti trénujeme v poslechu, mluvení potom, protože to, co jsem nikdy neslyšel, nemůžu říct. A potom nastupuje nejprve čtení, a potom teprve psaní. Zase, to, co jsem nikdy nepřečetl, nemůžu napsat. Takže zase, tak jako děti si potřebují naposlouchat něco, aby si to sedlo, tak si to potřebují načíst, aby to viděli co nejčastěji. A zase, jak jsme si říkali předtím, ve správné variantě. Takže my, i když jedeme už třeba ve třetí, ve čtvrté třídě, tak je vždycky dobré nové téma začít, aby si zafixovali, jak se to říká, které potom najeli na to čtení. A to nepopletne, aby to nebylo, vidím sluníčko, nemám zafixovaný, že to je sun, tak když to uvidím napsaný, automaticky řeknu sun. Jo, asi něco takového myslím. A ten přechod na čtení a na psaní, začneme tím, co dobře známe. Já úplně vždycky začínám s barvičkama. Řeknu dětem, dneska začneme číst. To my neumíme anglicky číst. Super, to nevadí, dneska se to naučíme. Já pracuji s barevnými kolečkami, ale můžete mít cokoliv barevného, s čím, co děti vědí, že to používáte na barvy. Projedeme si ty barvy, abych se ujistila, že to nezapomněli. A já napíšu na tabuli red. A ty děti, no red, to víme. Vezmou červený kolečko, někoho vyvolám, dá to k tomu, to dáme pink. A jo, pink je taky. A vždycky začneme od toho, co zní, co se píše buď to stejně nebo podobně a jdeme od toho nejjednoduššímu k tomu těžšímu. Takže já, když tam třetí barvu dám blue, tak někdo třeba řekne blue. Do you know color blue? No. A oni se podívají na ty barvy, najednou jim dojde, jo, blue. Poslední barvy jsou yellow and white, ty jsou nejtěžší. Ale vlastně ty děti začnou to, co my u nich chceme, aby si začali trošičku s tím jazykem hrát, aby ho jakoby malinko se nebáli to slovo vyslovit jinak, aby si domýšleli, protože o tom to je. Vždycky si v tom jazyce musíme někdy domyslet, protože jsme třeba rozuměli, ale ten člověk to zahůňal nebo měl jiný přízvuk a nerozuměl úplně přesně, co myslel. Takže si domýšlíme. Takže vždycky je dobré začít tím, co opravdu ty děti dobře znají. Snažíme se to dělat zase hravě. Domino, stolní hry, command cards. Já vám tady ukážu domino. First domino, to jsou z mé publikace domina a stolní hry. Je to, píše se to všechno stejně česky, nebo vyslovuje se to stejně v češtině a v angličtině. A výhoda je, že musí udělat kruh. Nemusí jim to napasovat. Takže tohleto je výborné pro slabé žáky, protože oni tím jakoby získají tu sebejistotu. Jo, teď já to jsem to zvládl. Ono to možná nedojde, že to je vlastně stejný v češtině, nebo tam jsou občas dvě se. A pak je second domino. A tam je jedno písmenko jinak. Takže tam je takový to blue,
glue, jo, nebo car, kde je teda c, bus, sun, sand, hand, sand, hand, podobné věci. Necháme je v tom, a zase, necháme je v tom pohrát, ať se s tím zabaví. A přes tohle to, kdy oni si nabírají tu jistotu, domýšlí, vlastně jim umožňujeme, aby si dodali tu jistotu i v tom čtení. Co je taky fajn, aby děti četly command cards, tam je právě napsané, napíšeme kratoučké fráze, třeba run and stop, jump and sit down. No, jednoduché věci. A ty děti to přečtou, někdo to musí udělat, nebo holky to musí udělat, pak to přečte někdo jiný, kluci to musí udělat. A jsou to kratoučké zase 3-4 slova, které ty děti čtou nahlas a ostatní na ně musí reagovat. Jo, dá se vymyslet cokoliv, ale vždycky to je o tom, že se něco udělá a pak se zastaví, nebo se sedne, nebo se lehne, nebo se postaví, to je jedno. Ty jsou velmi oblíbené, jo, protože to je vlastně kratoučké, ty děti se nebojí a krásně s tím mohou jakoby pracovat. Stolní hry také. Nemusíme vyrábět, nemusíme, to můžeme použít i některé stolní hry. Zamyslete se třeba i karty, na kterých jsou nějaké nápisy, tak se vlastně zamyslet, co by se dalo použít s jednoduchýčkými, buď to slova nebo kratoučké větičky. Ráda dělám soutěže, ale bez rychlosti, abychom je netrápili, aby to nebylo, kdo je rychlejší. A bodování, počítáme si třeba i body, ale mám takovou věc, aby ty děti, aby to nebylo o tom, kdo vyhrá. Nikdy nikdo nevyhraje. Jo? Proto i v těch skupinkách, kdy děti hrají hru, taky hrají třeba 10 minut a nikdy nedojdou na konec. Oni si velmi rychle zvyknou, že vlastně ten konec tam není. Tak, tady máte tu. Tady to jsou webové stránky moje, www.englishonly.cz, na kterých najdete vlastně i materiály. Board games and domino, to jsou ty stolní hry a různá domina, jsou tam různé, to se tam pak můžete podívat. A ještě vám chci ukázat Let's Read, což je taky materiál právě pro tyhle začátky, úplně úžasný, jak najet na to čtení. Je tam celá tahle tam takhle zpracovaná abeceda, ale neznamená to, že prosím vás musíte použít celou abecedu, to rozhodně ne. Ale začnu písmenkem, jako je tohle, že se to vyslovuje stejně česky i anglicky. Takže děti, já jim to ukážu. Do you know something in English? A děti začnou dress, dog, drink. Možná neznají doktor, ale oni když řeknou, dejte pan doktor. Doktor, to je stejný. Doll, ta je tady dole schovaná a door. A já to pak schovám a začnu to psát na tabuli. A napíšu, tady ty jsou zrovna jednoduchý, takže když napíšu dog, tak děti řeknou dog, drink, drink, dress, dress. Door, door. Jo, ono je to podobné, ale vědí, že to je vždycky z toho papíru. A my přes tyhle ty jednoduchý přejdeme na ty písmenka, které už jsou trošku těžší, protože se třeba vyslovují jinak. Takže my je pak naučíme, je tam taková finta, naučíme, vlastně dostanou to samé, je na tom třeba j a najednou říkají, ale jump, jeans, juice, aha, what do you hear? J. Vlastně se učíme, že to všechno znají, že to je velmi jednoduché, až přejdeme po fonetické skupiny, kdy taky dostanou tohleto a znají short, sheep, shoe, shark, shoulder, shell. No ale mají tam sehle napsáno. Ale co slyší? Zavřou oči. Š. Jo, přeříká mi to klidně, když se upná poprvé. Shoe, shark, shoulder, sheep. Aha, š. Napíšeme si š a děti pochopí, že se ho je š. Jsou tam pracovní listy k tomu, jak s ním pracovat, aby právě to je velmi dobré pro ty nejslabší žáčky, aby si to ujistili. Šikovní, ty rychlíci, ty se na to podívají, znají to, pochopí to a jedou dál. Ty slabší zase je dobré ještě do skupinky to dát, ještě jednou se na to podívat. A pak tam jsou třeba takovéhle vychytávky, když třeba napíšete barvu green. When two girls meet, they go... Ještě dělám takové to divadílko, jako když dvě holky se tam potkávají, máváme ručičkama. A děti si velmi rychle zapamatují, že dvě E se čtou jako I, pak mi říkají ještě, že chtějí nakreslit mašličky, takže na dvě Ečka kreslíme mašličky. A zase tenhle obrázek můžeme dát na zeď a ty děti se na to můžou podívat a můžou si tam vždycky, když najdou slovo, ve kterém jsou dvě E, dopsat.
Takže to tam vidí. Těch básniček je tam víc na různé fonemické skupiny, aby to právě děti měly hravě, vizuální s podporou. Tak, hodnocení dětí. Úplně nejdůležitější, potřebujeme bezpečné prostředí. Takže my jim to bezpečné prostředí vytvoříme, když ostatní děti to pochopí. Takže my máme takové s dětmi takovou jako větu, takovou frázi, dneska vyhrála angličtina. Když se shodneme, že jsme si všichni něco naučili, upevnili, jsme si jistí, tak děti říkají, nebo jsme si řekli, dneska vyhrála angličtina, všichni jsme se v ní zlepšili. A dokonce se pak stává, když někdo hrajeme nějakou hru a někdo říká, já jsem vyhrál, tak děti, ne, vyhrála angličtina. A já jim říkám, že přece nemusíme jít proti sobě, můžeme si všichni pomáhat. A to je hlavně, když někdo udělá chybu, to je tady, ta chyba je indikátor úrovně, ale my jsme bohužel těma známkama samozřejmě ty děti ty chyby dělat nechtějí kvůli známce. Takže já jim říkám, že já dělám chyby, i já třeba napíšu slovo a řeknu, je to napsané správně? A zeptám se dětí, jestli to mám dobře. A i já jim řeknu, já když dlouho něco nepíšu, tak si taky třeba nemůžu vzpomenout. Takže aby i ty děti brali, že i já jako učitel můžu dělat chyby, že je to vlastně v pořádku. A ty děti, jim pak si ještě domluvíme, že když někdo napíše něco špatně nebo řekne, tak vlastně neřekne, je, tam je chyba, je, to je špatně. Tak buď to tomu dítěti, hele, máš tam tohle napsat, pomůžou mu, anebo jenom jdou, přepíšou to na té tabuli, nebo tam, kde to je, a jdou pryč. A nic nemusíme říkat. Jo, pomáháme si. Na mluvenou angličtinu, to musím zase, když vám cokoliv, kdokoliv řekne, tak je jediná správná reakce, podívejte se na mě, kdo se nedívá zrovna. Dítě mi třeba řekne, yesterday I go to grandma. A já na to řeknu, yesterday you went to grandma. Yesterday you went to grandma, ok. Yesterday I went to grandma. To dítě to zopakuje. Když udělám, I went to grandma. Už je dáváme okno zpět, už je uzavíráme, starší děti jsou taky nafouklí a nechtějí mluvit. My potřebujeme, aby děti mluvili, i když budou mluvit s chybama, je lepší říct něco s chybama, než to neříct vůbec. Takže usmívat se, kývat hlavou, že je všechno v pořádku a zopakovat to správně. A buď toto dítě reaguje, a jo, I went to grandma, anebo nereaguje, ještě není připraveno udělat ten krůček, ještě vůbec neví, o čem mluvíme, a pak to jenom po nás opakuje a tu chybu bude ještě chvíli dělat dál. Ale my mu aspoň pomůžeme s tím, že se nebude bát mluvit dál. Takže chyba je vlastně důležitá pro nás, to všichni víme. Známkování. Hodně lidí se vždycky ptá na známky. Pokud má dítě z pedagogicko-psychologické poradny napsáno něco takového jako známkovat nebo testovat jenom mluvené angličtině nebo preferovat, tak prostě preferujte. Když napíše něco špatně, tak tu známku nepočítejte. On ty testy může dělat, ale ty známky třeba budou mít sníženou hodnotu nebo něco podobného. A velmi důležité je slovní hodnocení u těchto dětí, protože ty dítě, školní inspekce, dává dneska třetí, čtvrtá třída, by děti měly dostávat samé jedničky z angličtiny, jak začínají jakoby na podporu. A samozřejmě je to na vás, jak to budete dělat. Ta podpora je důležitá a i když to dítě by mělo mít horší známku, ne třeba už páté třídě, třeba dostat trojku, tak to slovní hodnocení k tomu vždycky je velmi dobré z toho důvodu, že ho můžete ocenit, jaký velký kus práce dělalo. Ale mělo by se prostě vždycky přihlédnout k tomu, jaká má specifika právě na tom svém z pedagogicko-psychologické poradny, co mu máme tolerovat. Jo, takže já mám třeba dvě děti s dyslexií, s dysortografií a v podstatě většina známek je jenom z mluvené angličtiny a upsaní. Mám dceru v deváté třídě a ještě pořád má nějaké úlevy. Takže respektovat to, protože ty děti to prostě nevidí. A testování práce s chybou. Hledání vlastních chyb je velmi důležitá věc. Dítě mi odevzdá třeba 5 větiček nebo slovíček a já mu udělám zeleně tečku u toho, kde vidím. Tady v tom slovíčku máš chybku. Podívej se, zkus to najít. Co by tam mohlo být špatně? V momentě, kdy to dítě si zvládne najít vlastní chybu, je to výborný, protože
ono začíná tu chybu vidět. Ne, že by ji hnedka přestalo dělat, ale máme daleko větší šanci, že ji přestane dělat velmi brzo. A i to sebehodnocení, někdy nám dítě odevzá dobrou práci a řekne, že to bylo hrozně jednoduché, ale někdy nám odevzá zase výborně napsanou práci a řekne, že to bylo hrozně těžké. To je také ale důležitý vidět, jestli to bylo hodně jednoduché pro to dítě, nebo hodně těžší. Víceúrovňové pracovní listy a testy, to jsme si řekli, aby ty děti měly ano, ne, lehčí, těžší, pardon. Uč to tady ano, ne. Co nedělat? Přeházená písmena. Hodně často se vyskytuje v učebnicích. Je to horor, vlastně to nemá pro tyhle ty děti, oni v tom nevidí a nemá to smysl. Protože ono by to mělo být o tom, že tady máš nějaká písmena, udělej z nich to slovo a využij všechny písmena, ale pro ty děti je to velmi těžké. Lepší je opisovat ty slova, hledat je v osmisměrkách nebo doplňovat do křížovek, mít tam třeba ty slova napsané, ještě k tomu, aby je nakreslili, takže vím, že vědí, o čem to je, ale ta přeházená písmena prostě u ní to ty děti nevidí a oni v těch přeházených písmenech mohou vidět to slovo tak, jak vlastně je. Můj manžel je učitel angličtiny a řekne mi, když mi napíšeš na tabuli i dneska slovo form a vedle from, já je vidím stejně. Já si musím to odpísmenkovat, abych viděl ten rozdíl. Takže když tohle řekne 50-letý učitel angličtiny, tak jak to asi chudák vidí třeba 8, 9, 10-leté dítě, které ještě vlastně si nedokáže třeba s tou dyslexií zrovna jakoby poradit. Doplň písmeno. Doplňovačky víme i z češtiny, že nejsou dobré, i když třeba dítě ví, že tam má být ii, tak je to pro ně těžší, oni to slovo jakoby nechápou, co to je. Takže pro mě je lepší, když to dítě opět má to slovo napsané a přiřadí ho k obrázku, nebo ho zařadí do textu, to znamená, že čte text a tam to slovo, má tam třeba 5 slov vedle a vybere to správné slovo a dá ho do toho textu a může ho opsat zase, ať ho klidně opisuje, ale já vidím, jestli pochopil dobře nebo špatně. No a to je právě to doplňování slov do textu, jen tak samotné, ne, ale přiřaď ho, protože zase, ať ty děti v té určité fázi nepíšou to špatně, ať to raději opisují, aby to měli dobře. Tak, děkuji vám za pozornost. Tady máte moje webovky, můj Facebook, English Only to je, abyste se když tak mohli podívat. Tam mám vždycky další, co se děje dál, jaké další semináře jsou. Tak, super. Tak, my jsme tady měli k otázky, odpověď, bohužel já jsem teda tak projela a jen tak jsem to stihla, že bude 6. Jestli máte nějakou otázku, tak rychle to tam někdo napište. Jaký byl název knihy z písmeny? Je to Let's Read. A najdete to právě na mých webových, na té webové stránce www.englishonly.cz, co tam veškeré moje publikace, takže jestli se vám líbilo, jak pracuji s dětmi, tak se klidně podívejte na další metodické materiály, můžete si je klidně objednat. A jinak budu mít ještě v rámci NPI tuto středu a příští pondělí a příští středu máme ještě tyhle ty semináře. Jak používám echo mikrofon? Echo mikrofon používám nejraději, buď to na, když si děti připraví nějaký rozhovor, anebo teď mluvím já, teď mluvíte vy, teď mluvím já, teď mluvíte vy. A nebo když mají děti prezentaci, mají ten mikrofon, když se mohou držet, mají tu takovou oporu a ještě je lépe slyší. A plus na výslovnost. Když potřebuji a nezdá se mi to, tak jim pošlu mikrofon a každý mi to řekne. Super. Děkuju moc krát. Od jaké třídy by se děti měly hodnotit speaking? Jasně. Nechte používat se, že při testu jen slabším žáku. Jak to vysvětlíte těm? Jasně, je mi to jasný. Děti nejsou hloupí, děti vědí, že někdo má asistenta a děti vědí, že ten asistent tam je pro toho človíčka, takže vědí, že tam něco je. I když to třeba nerozbíráme, já se třeba i takhle bavím se svými dětmi, no on má asistenta a co mu je? Já nevím, on potřebuje prostě pomoc. Takže nebojte se toho, že by to ty děti, když jim to vy dokážete vysvětlit, tak oni to poberou. Peťa potřebuje ještě pomoc. Je to, jako kdybyste opravdu v té první třídě, někdo má tam tu abecedu, někdo má ty čísla a to je ta jejich pomoc. Pokud nemůžete hodnotit
mluvení, protože to dítě třeba nemluví, nebo opravdu, měla jsem taky takové dítě, tak prostě opravdu hodnoťte, jenom tu třeba čtení, psaní, porozumění, pokud ještě nečtete, nepíšete, vymluvte a to dítě na to bude reagovat. Bring me, put it here, jo, ano, aby dokázali základní věci porozumět a vy vidíte, že reaguje. Bring me a yellow car. A dítě vám to musí přinést. Tím pádem vy víte, že chápe, že rozumí. Takže pokud to dítě ještě nečte, nepíše, zaměřte se na poslech. Krásně, děkuju taky. Děkuju moc krát. Od jaké třídy má dětem psát slovíčka? Já dětem slovíčka nedávám psát. Já to rovnou dávám takhle do těch větiček, jako jsme si to říkali. Jo, I have got 15 t-shirts. Protože já jsem taky dělala slovníčky, vlastně je to ztráta času, ty dítě slovníčka nepoužívají, takže my, co jediné jsme si dělali, byly obrázkové slovníčky, kdy měli vždycky list a na to měli jedno celé téma. Takže by tam byla třeba obrovská skříň a všechno oblečení a tam napsané ta slovíčka. A když je budou psát, protože my velmi brzy píšem, právě takovéhle jednoduché textíky, tak se můžou podívat, jak se to píše. A jinak slovíčka ne. Ono to je takové o ničem. To je pro mě lepší, když už to dávají do těch vět. Tak, prezentace ke stažení to máte. Moc děkuji, že se vám to líbilo. Budu se těšit někdy příště, buď to tady, nebo někde jinde. Na Facebooku mám veškeré moje další semináře, takže můžete sdílet. Děkuji moc krát a mějte se krásně. Krásný večer, nashledanou.